15 hodin. Český rozhlas Dvojka. Zprávy. Dobré odpoledne. Nárok na minerální vody zdarma mají lidé v kancelářích, pokud teplota na pracovišti přesahuje 34 stupňů Celsia. Pracovníci v těžkém průmyslu, jako jsou skláři, soustružníci, svářeči nebo lidé pracující venku, mají nárok od 26 stupňů Celsia. Vyplývá to z nařízení vlády, které se teplotou na pracovišti zabývá. Pitnou vodu z kohoutku nebo balenou musí zaměstnavatel podle zákoníku práce zajistit všem bez ohledu na teplotu. Dospělí by měli vypít 2 až 3 litry denně. Nadprůměrné teplé počasí v Česku vydrží zřejmě celý srpen. Největší vedra budou první dva týdny a koncem srpna se bude pozvolna ochlazovat. Dnes to řekl mluvčí Českého hydrometeorologického ústavu Petr Dvořák. Velmi teplé počasí je v celé Evropě a vlna veder by měla vydržet docela dlouho. Kdo by se chtěl ochladit, měl by vyrazit do hor nebo na Britské ostrovy. Ostravští policisté zadrželi podezřelého ze znásilnění 8leté dívky. Soud ho dnes poslal do vazby. 34letý muž z Opavska má bohatou trestní minulost. Na dívku podle kriminalistů zaútočil 22. července na sídlišti v ostravské části Fifejdy, říká náměstek krajského policejního ředitele Radim Vita. Bylo to plánované, protože pachatel se za tímto účelem v podstatě na to místo vydal a oběť si vylédl. Sice volala o pomoc, ale bohužel nikdo v okolí nebyl tak blízko, aby jí mohl pomoci a využil samozřejmě jak své fyzické převahy, tak jejího nízkého věku a do toho křoví otáhl. Ze zahraničí. Ukrajinské ministerstvo zahraničí protestuje proti návštěvě českých politiků na anektovaném Krymu. Do Sevastopolu přijel poslanec Evropského parlamentu za KSČM Jaromír Kochlíček a senátor za hnutí Severočeši CZ Jaroslav Doubrava. Oba v neděli přihlíželi přehlídce plavidel ruské černomorské flotily a setkali se s místními poslanci. Ukrajinské ministerstvo zahraničí označilo návštěvu za nezákonnou a upozornilo, že proti Kochlíčkovi a Doubravovi může uplatnit sankce. Řecký premiér Alexis Tsipras dnes poprvé od smrtících požárů navštívil nejvíce zasažené město Maty. Počet potvrzených obětí už překročil 90 a 25 lidí se stále pohřešuje. Řecká vláda čelí silné kritice opozice i veřejnosti. Podle nich měl požár tragické následky kvůli zanedbaným bezpečnostním opatřením. Alexis Tsipras do Máty dorazil dnes ráno bez předchozího oznámení, aby ho na místě nečekali demonstranti. Tsipras na svém Facebooku zveřejnil fotky, na kterých mluví s hasiči a vojáky, kteří i týden po požáru v Máty stále zůstávají. Napsal taky, že chová nevýslovný respekt k těm, kteří s ohněm bojovali, i k dobrovolníkům, kteří se snaží pomáhat zasaženým lidem. Premiér minulý týden pod náporem kritiky opozice i občanů přijal za tragédii politickou odpovědnost. Víc než polovina všech domů v Máty stála na černo a nesplňovala předpisy. Lidé kritizují i pomalou reakci úřadů, které včas nevarovali obyvatele. Z Řecka Matěj Štýs, Český rozhlas. Počasí. Noc bude jasná s teplotami 19 až 15 stupňů a zítra také jasno nebo polojasno odpoledne při přechodně zvětšené oblačnosti, ojediněle přehánky nebo bouřky. Teploty zítra až 36 stupňů, na horách kolem 26 a v Beskydech 24 stupňů. Dopravní informace. Na dálnici D1 počítejte s nehodou na 173. kilometru ve směru z Prahy. Nehoda je před omezením v levém jízdním pruhu. Na 99. kilometru dálnice D5 ve směru do Prahy je také nehoda osobního auta. Na místo jedou záchranáři a policie. A kolony na D1 jsou například mezi 20. a 16. kilometrem ve směru do Prahy. To byly zprávy a Denisa Žižková. Vodním záchranářům na Rozkoši někdo ukradl dva motory ze člunu. V této hodině uslyšíte podrobnosti.